Macku! Macku, zamávej do kamery! Bojíte se tady nahoře? A to už je poslední takovej úsek, nebo ještě nějaký takovej bude? Možná bude, nevím. Ježíš, je strach. Tohle není poslední, jako tak. Jom to točí, jom to točí, no, pomyslí, že to je práce. No ty jo. Kolik mrtvých? Prosím, že potom nechci.